Tady mám, prosím vás, kuriózní případ. Vy uvidíte tu tabulku taky na obrazovce, to jsme našli na internetu. Má to takovej zajímavý příběh, kdy manželský soužití, zejména muži, nevyhovovalo z hlediska s ohledem na, jak si bych řekl, frekvenci sexuálního vyžití s manželkou. A tak si vedl takový poznámky a když pak odjela na dovolenou, tak jí poslal tabulku, kde si ty poznámky, jak si vedl, aby viděla, jak to podle něj vypadá. Ona mu chtěla okamžitě odpovědět, reagovat na to, on nebral telefon, ona to dala na web, ale buď nedopatřením nebo schválně, to je jedno, prostě se to rozšířilo a zachytili jsme to i my. A už to nešlo vzít zpátky. Tady je vždycky, jak vidíte na té tabulce, datum, pak je sex, otazník a tam je většinou ne, jak vidíte, a pak je výmluva. Jestli dovolíte, abych vám to přečetl pro ty, co mají horší oči. Čili 3.6. Sex je vždycky ne, pokud neřeknu ano, jo? 3.6. dívám se na seriál, výmluva, opakování přátel. 4.6. výmluva, jsem spocená, cítím se příšerně, potřebuji sprchu. Závorka, nesprchovala se do rána. 6.6. prosím vás, bez vysvětlení. 9.6. jsem vyčerpaná. Vidíte, že mezi 6. a 9. není žádná změna. Přichází 10.6., to je důležitý den, máme to označený čtverečkem, ano. 11.6. výmluva, jsem ještě pořád rozněžnělá ze včerejška. Máme 12.6. bez vysvětlení. 13.6. snažím se sledovat film, usnula po 15 minutách. A máme tu 12.7. ano. 13.7. ne. Výmluva je ne. 14.7. bez vysvětlení a 16.7. dívám se na pořad, nechci jej zmeškat. No a druhou stranu, když se na to podíváte pečlivě, tak vidíte, nebo tady to vidíte, je to 10.6., 20.7.6. a 12.7., čili ono je to někdy i dvakrát měsíčně, tak zase nevím, proč z toho dělá takovou vědu. Tak, to by bylo všechno.